Krásný den, pejskaři. Hlásí se vám Kristýna a protože máme dneska Silvestra, přináším vám 9 tipů, jak to s tím chlupáčem zvládnout. Já už na toto téma dělala větší živé vysílání, takové vánoční, se silvestrovským přesahem nedávno v mé facebookové skupině Trénujeme psi jinak, s láskou, odměnou a v souhře. Ale rozhodla jsem se s vámi těchto 9 tipů pozdílet i na této stránce, protože ne všichni jste členem mé skupiny. Takže já doufám, že se někdo dívá. Klidně mi napište, jestli všechno funguje, jestli mě vidíte nebo slyšíte. Vysílám teďka v takovou dobu oběda, ale snad tu někteří budou a věřím, že tohle vysílání vám může pomoci, jak ten dnešek s tím chlupáčem zvládnout. Takže jo, takže pojďme na to. Prvním tipem je to, abyste s tím chlupáčem byli. Abyste ho hlavně nenechávali na zahradě, aby pokud i na té zahradě je třeba celoročně a běžně, nikdy nevíte, čeho se může leknout. I třeba předtím na ty petardy reagoval dobře, ale to všechno se může změnit během jedné sekundy. Nedej bože, jsou i takový případy, kdy ta petarda dopadne i k někomu na zahradu, takže i pokud máte chlupáče většinou na zahradě, prosím během dnešního dne a dnešní noci ho mějte u sebe doma a samozřejmě buďte s tím chlupáčem. A za druhé, doma, ať ten pejsek má svůj klid, ať má své bezpečné místo, ať má místo, kde se bude cítit dobře. Pokud náhodou by ten pejsek třeba chtěl si třeba zalíst pod stůl nebo být někde, kde třeba nebývá standardně, určitě ho netahejte, nechte ho tam, kde je mu dobře. Jo? Takže zajistěte mu doma bezpečný prostor, kde se bude cítit dobře. Za třetí. Určitě svýho chlupáče neutěšujte. Taková ta věta, všechno je v pořádku, neboj, nic se neděje, všechno je dobrý, všechno je v pořádku. Tady to chlácholení a tady to utěšování, to akorát tomu svýmu chlupáčovi opravdu velmi, ale velmi uškodíte. Protože tady tahle věta je pro něj naprosto jasný spouštěč toho, že se děje něco mimořádného, že se děje něco nestandardního. Že je něco, že není něco v pořádku. Takže naopak v něm ten stres a ty obavy ještě prohloubíte. Takže i když to myslíte dobře a říkáte si, že pejskovi pomáháte tím, že ho budete chlácholit a utěšovat, tak děláte přesný opak. Takže určitě nechlácholit, neutěšovat. Potom za čtvrté, mějte zavřená okna a dveře. Jde o to, abyste eliminovali ten hluk zvenčí. Jo? To znamená všechny okna zavřený a to zrovna i klidně, kde v té místnosti se bude pes nacházet. Mějte klidně i zavřená dveře. Jde opravdu o to, abyste ten zvuk z těch petard, z těch ohňostrojů co nejméně eliminovali. Potom další tip. V té místnosti nebo pro jistotu v místnostech v celém bytě či domě mějte zatažené závěsy, mějte zatažené žaluzie. Tady v tomto případě jde o to, abyste eliminovali ty světla, ty blesky z těch petard, protože toho by se ten pejsek taky mohl bát, mohlo by ho to stresovat, přece jenom je to taková nestandardní situace, na kterou by nemusel reagovat dobře, zbytečně by se mohl bát, takže určitě mějte zatažené závěsy a žaluzie. Potom během těch ohňostrojů nebo klidně i předtím doporučuji, abyste, pokud budete mít zapnuté televizi nebo budete mít zapnuté rádio, tak to dejte na větší hlasitost, než jak jste zvyklí, než jak je standardem. Jo? Jde o to, abyste opět zase ty rány a ty petardy, abyste to přehlušili. Takže klidně dejte to navíc. A bude to pro toho pejska mnohem lepší, když bude radši více slyšet tu televizi nebo to rádio, než ty rány z těch ohňostrojů. Co se týče venčení, tak i když máte s pejskem třeba spolehlivý přivolání a pouštíte ho převážně na volno, prosím, během tady dnešního dne, během dnešní noci, mějte toho pejska během venčení rozhodně na vodítku. Jo? Nepodceňujte to, nikdy nevíte, kde ta petarda dopadne, nikdy nevíte, v jaký moment se lekne. Opravdu pak tady v tom novém roce je plno případů, kdy ti pejsci opravdu utečou, ztratí se, takže prosím, zamezte tomu a venčete
na vodítku. Samozřejmě pokud jste zvyklí i na večerní venčení, třeba kolem 9., 10., 11. hodiny, dneska prosím ne, doporučuji poslední venčení kolem 6., popřípadě 7. hodiny a dál už to prosím neriskujte a nepokoušejte. Co se týče aktivit doma, zkuste u toho pejska přesměrovat jeho chování. Využijte například různých her, hledání pamlsků třeba, nebo hersenverku, nebo různých hlavolamů, tak, abyste ho zabavili, abyste tu jeho pozornost prostě přesměrovali, aby on nevěnoval pozornost tomu, co se děje venku, těm zvukům, jo, a tomu ohňostruje, těm petardám, ale opravdu zaměstnejte mu hlavu, jo, zabavte ho. A posledním, devátým typem je antistresová bandáž. Co se týče, jak tu bandáž aplikovat a přesný postup, naleznete ho v příspěvku na mé facebookové stránce Psí trenér, kdy včera jsem vám tady tento příspěvek, jak na tuhle antistresovou bandáž, obrázek s postupem dávala, takže určitě mrkněte na to. No a pokud tohle vysílání sleduje někdo, kdo má dneska v plánu se bavit petardama, tak si prosím uvědomte, jaký to má vliv na prostředí, na zvířata, ale nejenom ty psy, ale i kočky, ptactvo, koně, hospodářský zvířata. A pro vás mám taky jednu radu, a to strčte si je do zadku. A ostatním pejskařům, kteří sledují tady tohle živé vysílání a koukají, tak bych vám chtěla popřát do nového roku hlavně zdraví, štěstí, lásku a mnoho radosti s vaším chlupáčem. A budu moc ráda, když tohle video budete sdílet a třeba tím pomůžete dalším pejskařům k tomu, aby toho Silvestra se svým chlupáčem zvládli co nejlépe. Takže děkuji za pozornost, mějte se krásně a přeji vám krásný nový rok. Zatím ahoj.